Když se řekne gól, já vím, že je to takový klišé, který fotbalisti rádi používají, ale znamená to pro mě radost. K fotbalu mě přivedl můj děda hlavně. Mohlo mi být 8 let a začínala jsem u nás na vesnici s klukama. Pamatuju si můj první zápas, když jsem přijela. Děda mě vezl v autě a kluci už tam seděli na zábradlí u hřiště a řvali posila, jede, posila. Tak to bylo hrozně hezky a nikdy na to nezapomenu. V té době jsem byla jediná holka v našem týmu a i celkově v té lize, kterou jsme hráli, nebylo moc holek, takže to bylo takový netradiční ještě. Ale kluci mě brali úplně v pohodě, myslím si, že v tom nedělali rozdíly, sice jsem se jich nikdy neptala na to, co si o tom myslí, ale bylo to fajn. My jsme prohrávali 1-0 a já jsem se naštvala, že prohráváme, tak jsem u našeho brankáře vzala míč a prokličkovala jsem celý hřiště a pak jsem to poslala podél pravý ruky gólmana. Ne, já si dělám srandu, já si nepamatuju můj první gól. Ale pravděpodobně to bylo tak, že jsem otravovala u gólmana soupeře a ten míč mě trefil, když někdo vystřelil. Myslím, že s klukama jsem odehrála 1 rok, pak jsem šla do Viktorky a hrála jsem za obojí, za kluky i za holky v plzeňské Viktorce. A tam jsem prošla už všema kategoriema starší žačky, juniorky až po Ačko. To bylo proti Barceloně, prohráli jsme 1-0, kdy jsme úplně ke konci utkání dostali góla. Ale co nezapomenu na tomhle zápase, je ta atmosféra, kterou tady na Edenu diváci udělali. Přišlo snad 4,5 tisíce lidí a pro mě to bylo něco neskutečného. První start za repre, to bylo v Polsku. Remizovali jsme snad 1-1, to bylo ještě za U15. Odehrála jsem jenom poločas, ale mít na sobě ten dres, ježiš, nostalgie. Mě naplňuje obojí stejně, YouTube a fotbal se navzájem tak hezky doplňují, že se vyřádím před kamerou, je sranda, pak sedím u počítače, stříhám a pak se jdu hejbat na hřiště. No, víc času mi bere asi YouTube, protože je s tím spojeno víc věcí. Jde o natáčení, jde o stříhání, vymýšlení videí, jde o schůzky. A tohle všechno bere spoustu času, kdežto fotbal, jdu jenom na trénink, tam si vyčistím hlavu, pak zápas. Je škoda, že je ženský fotbal pořád trošku srovnávaný s tím mužským. Herně to nikdy nebude to samý, ale musím říct, že teď jako co se podmínek týče a celkově péče o nás zázemí, tak se to strašně zvedá, což je jedině dobře a jsem strašně zvědavá, kde bude ženský fotbal tady v Česku třeba za 5 let.